Takže čaute lidi, já vás vítám u dnešního videa. A dneska zahájíme novou sérii. Nová série tedy. Z FC24. A tuhle sérii budu pravidelně dodržovat. Ne jako třeba Farming Simulator. Ale tomu se teďka samozřejmě taky budu už věnovat. OK, takže dáme mu jméno. Dáme Lil Squid i do Lil Squido. Samozřejmě pokud ještě nemáš odběr, tak ho určitě dej. A napal tam ten like, ať tady máme co nejvíc lajků. Můžete mi někdo sakra říct, proč tady nejde zase dát tečka? No, takže budeme mít 11. Tady si přepneme, že jsme Čech, samozřejmě, i když Lil Squido nejezdí úplně česky. Dáme si, že nám je 18 nebo 19, teďka nevím. Dáme březen nějaký. A ne, dáme leden. Dáme 8. ledna. Tady sportovní vlastnosti. No, tady takhle. 195 cm. Útočník a hlava. Je nám docela málo, takže vůzy asi jako úplně řešit nebudu. A vlastně, on má tady dlouhý účes a já přemýšlím, jestli chceme zachovat dlouhý... Ježiši. OK, tak to vůbec jako. Tak, no dáme... Hele, jsme kluci, no, nebudeme tady dělat něco. Vypadá hrozně. Tohle vypadá docela dobře. No dobře. Dáme si i blondětý. To je moc bílý. Takhle. Tak, dres. Vytažený samozřejmě, rukávový styl. Krátký. Nový styl. Když tak mi do komentářů mi napiš, jestli chceš, abych někam přestoupil, nebo... No, uvidíme ještě, jaký klub si vůbec vybereme. Ale pokud chceš, abych přestoupil, tak do komentářů napiš, kam chceš, aby Lil Squido přestoupil. A žádnou pásku, která je chrániče, asi řešit nebudeme. Tetování. Tetování je... No, jako... řešit to nebudeme. Tak. Tady samozřejmě dáme. Myslím, bych dal. Jsou starý tohle. Suj. To je, nedívej se a přemýšlej, čau, to je, no, to je, neslyším vás. To je třeba ohebnost. Ohebnost. No, to je hodně dobrý. No, to je rok.
Počkej, jmenuje se to vůbec ohebnost. No to je jedno, už máme 5 minut za sebou a jsme ještě neudělali. Tak počkej, dáme teda mysli. OK, dáme mysli. Tak, styl standardních situací. Dal pomalý rozběh, pokutový kopů. Máme běh po špičkách a styl běhu machr. Tak. Máme Manchester United, ale co když si vybereme ten nějaký? Počkej, Belgie. No, počkejte, co když jsme šli do anglický tady? Nejnižší tady. To je Leeds. Já bych šel do Leicesteru, hele. No i když. To bylo moc jednoduchý, ale. Ale tady je úplně nejnižší. Yes. To ty dresy, to. A půjdem sem. OK. Nechám to na profesionálovi. 3 minuty. Oni snad něco hrajou. Možná hrajou něco. Pustý. Tak. OK, tak to máme